pokud je nějaká země, kde jako velmi dobře rozumíme, co to je být nesvobodný nebo svobodný, co to je být suverénní nebo nesuverénní, tak je to Česká republika. A kdo jiný má dát příklad ostatním zemím, že tohle to není možné snášet, nebo to nevede k ničemu jinému, než k bezmoci, k řekněme, k područí, než Česká republika. To je naše skoro povinnost, bych řekl, tady v Evropě to udělat.